Já nejsem ani v první minutě a už řekl mnohem víc konstruktivní kritiky a přesných konkrétních věcí, které změnějí, než Báča v 11-minutovém hitpoint updateu. Chtěl se spojit na to Mikýř video. Jo! Mikýř vydal video, který se jmenuje Naštvali jsme naše diváky. A já bych jako reálně chtěl vidět, jak někdo Mikýřova kalibru, řeší jako prostě kritiku, zpětnou vazbu a podobně a komunikaci se svým publikem, protože si myslím, že by to jako podle mě to může být jenom jako podnětný a inspirativní pro všechny nás běžné tvůrce. Hlas lidu promluvil a byl slyšet velice zřetelně. Včera jsme nahodili zkrácenou verzi druhé epizody vědomostní soutěže na YouTube a podařilo se nám pobouřit docela dost lidí. Naprosto oprávněně. Tohle video točím jedna kvůli tomu, že nejsme úplně dokážeme vzít zpětnou vazbu a druhá říct, co s tím uděláme. Co je ten hlavní problém? Že vydat 14-minutový video, který celý působí jako trailer na Hero Hero, je neuspokojivý a potravný. Jo, jako rozmach Hero Hero v posledních dvou letech. Není šance prostě mít předplacený všechny, ne pro běžného člověka. A je to něco, co nám reálně nedošlo. Rok byl to... A jasně, já tady mám záznamy za sabama, ale ta věc je, hele, streamuju a celý stream je zadarmo a záznamy kompletní, jak intra, tak hry, jsou na YouTube. Po nějaký době, tady samozřejmě jako ten občas jako do Hero baiting je jako u některých tvůrců je fakt jako přehnaný, za mě. Tohle to identický model Mupy Talku, kdy jsme vzali 20 až 30 minutový absurdní rozhovor, 50% z toho jsme dali na YouTube a lidi, kteří ten formát chtěli podpořit a bavili je, tak se koukli na zbytek vtipů za paywallem. U soutěžního formátu, když skrýjem závěr nebo jednotlivý kola, tak to působí extrémně agresivně a já to chápu. Takže tohle to už neuděláme, vyřešeno. Co uděláme je, že hodíme 4 plný epizody na YouTube a 4 půjdou na Hero Hero. Takže bohužel ne všichni účastníci se uvidějí na YouTube. Proč? To je dobrý. To myslím, jako dobrý řešení. Máš celý epizody zdarma a jestli ti ten formát líbí a chceš toho víc, tak tam už si zaplatíš, ale víš přesně na co platíš, máš to od začátku do konce, žádný baiting, to myslím, že je dobrý. Plus se mi líbí, že to video má 4 minuty, já nejsem ani v první minutě a už řekl mnohem víc konstruktivní kritiky a přesných konkrétních věcí, které změnějí, než Báča v 11-minutovém hitpoint updateu. Tohle je přesně ten rozdíl mezi politickým korpotolkem, kde prostě musíš hlavně něco říkat, ale neříct vůbec nic. A mezi jako Mikýřem. Vůbec cokoliv děláme na Hero Hero, protože to umožňuje dělat větší formáty. Potřebujeme dělat větší formáty? Ne. Ale měl by. Poprvé v životě jsme ale dostali možnost zkusit dělat typy pořadů, které inspirovaly Mupy poslední 4 roky. Ty jmen Eric Awesome Show, Erika André Show nebo Million Dollar Extreme. Normálně jsme chtěli vytvořit něco extrémně originálního, bez celebrit, bez bulváru, bez takových těch primitivních hooků, který zvyšou sledovanost. A ukázat, že to táhneme opravdu přes to, co všechno jsme si tam jako vymysleli a co všechno jsme dotáhli. Já si nedělal... Já souhlasím absolutně založený. Já jsem viděl první epizodu, ten Mikýř nám prostě konzistentně vtipnej. Jakože opravdu, to je přesně, potřebuje tohle takhle velký formát Mikýř dělat? Jako ne, ale... Kdo jiný? Jako je pár lidí na téhle scéně, který jsou schopní utáhnout na čistý humor a charakter tenhle formát. Dělám iluze o tom, že každý člověk na světě bude divák vědomostní soutěže. Ale myslím si, že existuje divák, který tohle se dokáže ocenit. A samozřejmě třeba argument, jako není to dost dobrý, mohli jste to udělat lépe, platej vždycky, že jo. Never don't give up on your dreams. Já obecně chápu ten konsensus, že tvůrci tlačí Hero Hero, protože je to nejsnažší způsob, jak vykasírovat lidi od tvrdý cash. A zároveň mám pocit, že když porovnáme typický obsah, který lidi tahá na Hero Hero, tak je tam vidět rozdíl? Poznáte, který z pořadů není možný ufinancovat jenom z reklam na YouTube? A já. Tenhle okamžik rozhodne a tentokrát naše soutěžící dostaneme skutečně fotla. Já věřím tomu, že to je vidět. Na to možná... Ne. Toto jsou dva stejné obrázky. Skutečně fotla. Já věřím tomu, že to je vidět. Na to možná řeknete, to není můj problém. Že to jako ty neufinancuješ z reklam na YouTube. A nebo alternativně, tohle, co jste vytvořili větší než tohle, já chci finančně podporovat tohle. A v obou případech máte naprostou pravdu. To je úplně validní názor. Kde si osobně myslím, že nemáte pravdu a kde je to pro mě trošku citlivý téma, je když kreslíte paralely mezi mnou a Marináčkem Spérem. No jistě, že jo, já úplně věděl, že prostě tohle je... Kamu, jako jestli jsou nějaké věci, za které Mikýře cením, je... On prostě 3 roky zpátky se vydal na válečnou stezku a doteď ho...
TP. Já nechci jmenovat nějaký svoje influencerský kolegy, streamerský kolegy, nebo i youtuberský kolegy. A neříkám, že lezou Mariankovi, protože prostě vědějí, že má strašně velkou fanouškovskou základnu a takhle se bojí, že by je třeba mohl vyhlásit, nebo že by jeho fans mohli napsat, že mu závidíš peníze, že je v Americe a tohle všechno. Ale jsou tady na téhle scéně moji kolegové jistý, který na, i kdyby doslova Mariánek zítra, ty vole, zítra dropnul na nějaký stát, tak napíšou, no dobře, ale není to můj problém a jako ať si každý dělá, co chce. Kámo, jdi s tímhle centristickým názorem, kámo, jdi. Nemáš pravdu kritizovat Juna, že je money hungry, když děláš tohle smutný smiley face? Teď přijde to krypto. Ten frér několikrát vytvořil reálný podvod a lhal lidem do ksichtu, že na tom extrémně zbohatnou, když si to koupí. You see that? That's money! Tak schválně. You see that? Kámo, thank you! A nejenom, že to nikdy neadresnu, nikdy se neomluvil a přitom by to bylo tak jednoduchý. Ale proč to neudělá? Protože to je arrogantní, sebestřednej. Jo. That's money! Takže zatím byste přišli o 98% svých peněz. Jako já jsem vytvořil drahý obsah, který vidíte, jak vypadá a můžete si akorát koupit víc epizod. Ano, otravně jsem ho promoval, kritiku chápu, ale jako není to to stejný. Pak je ještě případ, kde řeknete, já si neplatím ani Netflix, protože všechno je na sledujseriály.sk. A proto mám taky pochopení. A pak je poslední názor a ten je, youtubeři jsou dílem satana, den zúčtování přichází. A tam se zase nemusíte bát, že mě na té kase jednou neuvidíte. A věřte, že tu informaci, jestli sbíráte bodíky nebo ne, z vás dostanu. Po dobrým nebo po zlým. Mě by asi extrémně mrzelo, kdyby vědomostní soutěž měla tu pachuť, že tohle je ten projekt, na kterém jsme se snažili extrémně zbohatnout. Protože my jsme počítali s tím, že tahle první série bude prodělečná. A potom, kdybychom zjistili, že se to lidem líbí, tak vlastně hledat cesty, jak to třeba ufinancovat, buď to právě Zero Hero, nebo víc skrz sponzory a product placement, nebo čtyřikrát týdně chodit prostě vykrádat auta. A svoje ponožky dostanu zpátky. Já nežiju sebe klamu toho, že jsem bohem určený vlajkonoš, na kterýho je povinností každého diváka korunku po korunce se skládat, aby on mohl dělat to, co on chce. Nedlužíte mi absolutně nic. Kromě Tomáše Kavtičníka, kde jsou ty výherní typy, Tomáši? Kde je to Lambo? Velká otázka, proč nemůžeme dělat starou dobrou mupy. Něco, na čem jsme vyrostli, něco, co je možné ufinancovat jenom z reklam na YouTube. To je moje tajemství. Mupy nikdy nešlo ufinancovat z reklam na YouTube. Ale s mupy nikdy nepřestanem. Nikdy. Nech si to všichni zapamatují. A tenhle ten týden dokončujeme scénář na další. A jednou za čas prostě zkusíme něco jiného. Dělali jsme to vždycky a budeme vás tím frustrovat dál. Francouzský art film, Kabinet kuriozit, Mupy Talky, Survivor, teďka vědomostní soutěž. Bo. Něco je zásah, něco je potopená, ale všechno je v pohodě. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Dobre. Shrnutí, na YouTube ještě vyjdou 3 plný epizody vědomostní soutěže, 8 celkem bude jenom na Hero Hero a po tohle video dáváme link na Hero Hero na měsíc na zkoušku. Podpořit to můžete jenom, jestli se vám to líbí a Mupy pokračuje. A jestli mě ještě někdo přirovná k Mariánkovi, tak mi reál. Tak to je ten... Zde je malá ten alert, tyjo, dobře, jak se trefil teď ten alert, můj bratře. A Mupy pokračuje. A jestli mě ještě někdo přirovná k Mariánkovi, tak mi reálně. To se nedivím, no. To se upřímně nedivím. Chat. 4 minuty 20 sekund. Čau, do dnešního videa se... A takovej banger. A takovej banger. Tak to má vypadat, rychlý, úderný, konstruktivní, přesně daný, jaký změny tam padnou a vysvětlení, který konkrétní ty diváci jsou v pohodě a že ty vaše názory jsou validní, ale jakoby my tady děláme tohle, a proto potřebujeme tohle. Sweet! Suverénně nejlepší vyhnutí se lomeno vysvětlení nějakého pobouření nebo dramatu, minimálně teda na český influencerský scéně tenhle rok. Bez čepice. Absolutně ukázkový. Informace a vrátím se zpátky. Ufa. To neřekla, co to řekla? Co to právě řekla? To nikdo neříká, tohle nikdo ani nepíše, tohle nikdo nikdy v historii amerického jazyka neřekla. It's gonna take some getting used to.